Přeji dobré ráno vám všem. Na tuto myšlenku jsem připadl někdy v roce 1997, kdy jsem redigoval farní časopis v Havířově a chtěl jsem tam mít nějakou pravidelnou rubriku dlouhodobějšího charakteru. Nicméně mě tehdy nenapadlo, že to budu psát po dobu 20 let a že těch dopisů tedy vyjde hodně přes 100. Právě prvním dopisem, který jsem napsal, byl dopis Jidášovi, podle kterého se tento současný výbor jmenuje. A co se týká té formy, tak jsem se asi nechal inspirovat dopisy historickým osobnostem, které psával Michal Horáček v někdejším Mladém světě. Tak mou oblíbenou postavou je skutečně ten Jidáš, protože je to fascinující osobnost nebo postava, rozhodně není černobílý a myslím si, že není ani jednoznačně černý. A mě to natolik, tento apoštol natolik fascinoval, že jsem mu posléze věnoval nejenom teda ten jeden dopis, ale napsal jsem si teda i celou takovou novelu, která se snažila jaksi pochopit ten jeho příběh, tu jeho motivaci a to, proč to dospělo tam, kam to dospělo. A snad i nějaké takové racionální vysvětlení těch de facto iracionálních činů, které on dělal. Takže opravdu ten Jidáš je někdo, kdo mě takto provází celým životem. Určitě je zatím příprava, ta tam musí být. Je to v některých případech se jedná o jakési spíše samostudium těch biblických pramenů nebo nějakých exegetických záležitostí. Někdy se jedná třeba nějaká apokryfní svědectví nebo příběhy. Někdy se jedná o souvislosti historické nebo kulturní, které s tou danou postavou souvisí. Někdy opravdu mě ta postava zaujala natolik, že jsem se snažil najít o ní něco více a jak si to do toho textu začlenit. Mnohdy ovšem jsou to jenom nějaké epizodní role postavy a nějaké ty druhotné zdroje k dispozici nejsou. Tam potom samozřejmě to závisí na té intuici a fantazii. Tak já se snažím každý den začínat četbou písma, tu konkrétní liturgii pro daný den. Využívám k tomu mnohdy liturgický kalendář vydaný karmelitánským nakladatelstvím. Takže vlastně si přečtu minimálně tedy evangelium, které připadá na daný den a tím se jaksi spojím s tou církví celou všeobecnou. A je to pro mě celku radostná chvíle, kdy si mohu přečíst něco, co vnímám jako slovo pro ten konkrétní den a jsem rád, že ten den mohu začít takto.